Ty vole! Tak to je vysoká. To je vysoká. To je porce. Co já si nebohá počít mám s rodinou svou. Jestli chceš počít, já ti pomůžu. Místo toho, abych spěla v ženu, má být země dračí jménu. Hezky. Já jsem první dračí hlava. A proč mluví ze zadku? První celou sama. Já jsem druhá hlava dračí, té první jen voda stačí. Asi kráká, co jiného. S ním princeznu dám si pivo. A chceme se spíš vypedou. Princeznu tu já s ním celou. No tak dobrá. Nějak se shodneme. Společně princeznu zbodne. OK, nebudem se prát. Jestli mi chce krásku žrát. Jak myslíte, milé sestry? Pustíme se do princezny. Kdo pak mi nebohé pomůže, než mě tam příšera přemůže. Neboj, krásko, spěchám k tobě. Prosí stůra, To je vysoký, No se chlastáš, Jelimane. O, děkuji, Kriste pane. taková plechová nádhera. Těžko mě vyruší z oběda. Napovídaj. Kurva, přes mého meče. Za chvíli prosím budeš v kleče. Tu máš obudo. Vedle. Bojuj víc. Zabil jsi mou sestru, pobudo. Tu máš ještě jednou. Zkus se trefit. A sama, těžko strachem zblednu. Kříla. To je prostě boží. Na ty vyhasnul tvůj plamen. O, děkuji za chráče, za spásu mou. Teď ráda se stanu ženou tvou. Tvůj nápad. Tvůj nápad dobrý je, víš. Teď mě lidi výbory na ramena. Výborně. No. Ty vole. Vyslížeme draka.